Jo? Jo? A polikneš to? Tak? No. Bez problémů. No. A třeba znáš čert okolo? Zkoušela jsi to? Neznáš čert to? Víš, jak je čert okolo? Ne. To je do prdele, do píči, pusy. A zase, a takhle půjde dokola. No, tak to ne. Ale to je hustý. To jsi měl zkusit. No. Super jacket. A co třeba sněhovákovou? To znáš? Ne. Právě tě to nastříká do držky a pak se cucáte. Ta jízda. Jo. To je dobrý. To je dobrý. No. Jsi prasem, no. A vylízat prdel teda jako bez problémů. Jo. Ty hamou nebo on tobě? Oboje. Oboje. Jo? No. Dobře. S krávama? Ne. Tak do toho nejdeš, jo? Ne. Tak jako víš co? Tak. Přemýšlej, ne? Čipíky, no. Že hrajete vždycky na panice, ne? Ale tak jakože pohoda. Jo. Já jsem moc rád, že jsme si o tomhle mohli takhle pohovořit tady před všema a že to uvidí ještě další lidi. Haló. Jeďte se mi někdo, nabíračky potřebuju a jedu tady v těch. Máme jenom 3, ale.